Nazdar lidi, já jsem Keznu a zdravím vás u prvního videa na mém novém kanále. Takže si vytvoříme svět, budeme hrát Minecraft, jak vidíte. Mine survival, co si postavíme a tedy. Takže se do toho můžeme pustit. Teď budou možná malý lagy, trošku, než se to vygeneruje. Nevím. Fuj. What the fuck? Hej. Co to je? Co to je? Jsem buglaj. Hejlo, tak teď... Dobrý. Počkej, kolik máme FPSek? Měl jsem 8, tak to se nedivím. Už tady trošku nahoru, já jenom vypadnu z toho pralesa, protože tady to je těžší na FPSka. A navíc ceně tady nechci bydlet. Mně by se to líbilo někde ve skále. Ježíš, to jsou lagy, sakra. Počkejte, já se vrátím, jenom si to přenastavím. Takže jsem tu. Už mám o něco víc FPSek, to je slovo, že mi nešlo vyslovit. Zajímavý. Teď jenom musíme vypadnout. Stejně tady mám jenom 20 FPSek, nevím proč. Jako jinak tu mám 80, ale... Ne, ty nahrávací, bohužel. To jsou lagy, sakra. Jo, použ, díky bohu. By mohla být i vesnice docela. To by bylo luxusní. No, tady už je hnedka víc FPS. Tady já nevím, jak to vidíte vy, jo, ale... Pokud máte lagy, tak za to se omlouvám. Jo, chrám. Ale já teď nemám nic, bych to mohl vykopat. Sakra. Tady dole jsou TNTčka. A mi našok na disko. Pod tou modrou vlnou. Pokud se nepletu. Takže... Opatrně. Ano. Mají to vychytaný. Tak si to jenom vezmem. Potom skočím a vezmu si i ty TNTčka. Doufám, že neumřu, když to asi bych neměl. Ježiši, počkej, malý fail asi. To mám asi na peaceful. No jo, totiž dělal parkour mapu, tak jsem si to asi dal na peaceful, a už jsem na to zapomněl. Takže si to takhle vezmeme všechno. A skočíme dolů. Jako já, když bych měl ten krump, tak si to tady taky něco vezmu, ale nemám, takže bohužel. Sakra. Nešlapej na to. Foj. Dobrý. Tak co pak tam máme? Hodí se. Okay. No vidíte, už máme něco. Pro začátek. Jsme jak ty bonusový české, akorát mám co lepší. Zombíku, nechoď. Já nic. Sakra, ještě ty TNTčka, ty jsou tady. A nemám dřevo, nemám, sakra. Mám irony, mohl bych si rovnou dělat ironový, to je nezvyk. Dobrý, takže kolik to tady je, takhle. Dobrý, máme TNTčka, ty se taky hodí, 9. Počkej, nemám... Bohužel. No, teď se nějak musím dostat nahoru. Já jsem takový kokot. Se to leze začátku. Jak si mám dostat nahoru? Počkej, tady je spolu. Ne, tady jsou zombíci. A jich tam docela hodně. Já nevím, jestli to slyšíte. No tak obětujeme oranžovou vlnu. Musíme se dostat nahoru. No, dobrý, přesně. To vyšlo. Teď kudy vem. Počkat, já se musím jít pro dřevo. Aha, tady je uhlí, to si potom vytěžíme. Ale nějaký dřevo musím nakutat. Se tam samozřejmě potom vrátím, ale musím mít nějaký bloky. Takže to je tam. A já se spawním tam.
Dobrý. Tak já si to tady vykutám. Nevím, jak mě slyšíte a ani nevím, jak dlouho nahrávám, na to jsem zapomněl. Takže já to jenom vezmu a už to ukončím, protože já natáčím na ten můj nový kanál, takže nemůžu přesáhnout ten limit a musím tam mít nějaký videa, takže tak. Takže za chvíli to musím ukončit, bohužel. Ale já udělám víc partů, jenom prostě potřebuji, já nevím kolik videí, asi 2. Abych si to mohl prodloužit. Samozřejmě to si prodloužím. Vem se. Op. 10, já nevím, jestli to bude stačit. To je 40, ne? Uděláme si crafting table. Uděláme si krumpáč. Krumpáč. Takto. A taky se hodí ještě meč, ano. Takže takto. Dobrý. A když, no, to si nechám. A teď konc, jo, nějaký bloky máme, to je super. Teď si budeme vrátit pro tu vlnu. Jo, ještě tebe vezmu si. Ne, vykutám, ty, já jsem tak kokotuš. Už ne, teď konc natočím víc videí, protože mám ředitelský volno a vlastně jak můžete vidět, tak spančí můj brácha, takže je tu, jak si trošku leze na nervy, když natáčím a jim to vadí, a se kouká na nějaký video. A tak no. Jo, to jsou ty schody, to se budou hodit. Já nevím, já to tu asi nechám. Tak, ale ta postel se bude hodit a na to už mám vlnu. Tak nějakou ještě na dekoraci, na ten barák, no. Tak jako nepotřebuju toho hodně, ale to stačí. Tudy. A teď zase skočit dolů, ne? Jako kokot. No to už, to je jasný, no. Tak já si to radši slezu. To já nemám už moc hunger. Se musím dožrat toho snělýho maca. Bohužel. Tak ono to tolik nevadí. Ježi, proč jsem zase lezu jako kokot? To vážně nevím. No tak, no můžu si vzít rovnou ty truhly, že? Zatím bude stačit jako 4 truhly. To já mám pucet. Ne, nic. Jo, a tady je hodně zombíků, já úplně slyším. No, já se dostanu teď rychle nahoru a budeme pryč už. Nebo počkat, já. To tu nějak musím vytěžit. Já ale nevím, jak dlouho nahráváme, takže já to stopnu, podívám se, ještě se vám ozvu. Takže jsem zpět. Nahráváme teprve v 7 minut, takže máme ještě čas. Takže si možná pustíme ten barák. Já jsem se všiml, že nejdu moc slyšet, tak budu mluvit více nahlas. A teď si to tu vykutáme. No, já nevím, ale kde se ubydlíme. Já bych možná šel ještě po ty poušti, jestli nenarazíme na vesnici nějakou. Já se omlouvám, že mluvím tak potichu, já nejsem moc zvyklý křičet. No, jo, sugarcane, ten se hodí. Ještě tady. No, takže nevím, kam půjdeme vůbec ještě, ale asi půjdeme pořád dál. Třeba najdeme nějaký escape bomb. Když jsem tam je ten les a jsme blízko toho chrámu, nevím. Třeba tady se zabydlím, že je to blízko spavnu, ještě nemusím mít ani postavit, když si ji můžu udělat. Vole, máme přebytek. Sakra, běž. No, tak je to. Takže nevím, co udělám. Už nemůžu sprintit. Já se nažeru ho. Nebo ještě můžu? Už ne. Jo, super, teď není plesnivý. Hodí se. Takže já budu někde asi v tom lese. Jo, tam je normální biom. Jestli by tam byla skála, tak je to fakt super. A vypadá, že je. Yes.
Jo! Jack O'Lantern. Teda ne Jack O'Lantern. Pumpkin. Fuj. Lol, vidíte to? Tam budu. Určitě. Někde tu. Je to vážně hezký. A příště možná budu hrát i s texture packem. Mám jeden docela oblíbený, ale sakra, já jsem kokot. Do prdele. Tak já nevím, jak se vám bude líbit, když ten default je nejlepší, já vím, ale tak můžu to zkusit i s jiným, nebo nějaký doporučte třeba. Já jich moc neznám hezkých. Já asi to tu nějak, já nevím, nebo to tady můžu nechat, ale je noc a to není dobrý, takže já se rychle jdu vyspat někam sem. Si musím rychle udělat postel. Rychle. Spí. Musím se vyspat. Ať tam nikdo není. Žádný příšerák. Jo, dobrý. Tak tu postel tu necháme, ať tu máme možný spawn. A já jdu nahoru. Nebo já si to nakutám ještě ty obyčejný dřeva. Takže jsem zpět. Malý problém s rodičema. A takže já vlastně musím mluvit víc nahlas, abyste mě slyšeli. Jo, tu chobotnici tu si killnám. Lol, jich je tu víc. Super. Pojď si. Barvy vody. Díky. Ty taky. Když... Lol, z ní padlo nějak hodně. Jo, vlastně my jsme si chtěli nakutat to dřevo, tyhle, já jsem fakt už kokot. Já nevím, já se omlouvám, že nejdu moc slyšet. Uslyšíte mi asi u dalšího dílu víc, já to nějak ještě udělám. Takže já nevím, teda kde se zabydlím, asi v té skále, no. Se nějak zasílám mi kráky, když si myslím, že ho mám na maximum, nevím proč nejsem slyšet, když jsem na tom minulém kompu byl slyšet luxusně, nevím. Ach jo. Možná bych si teď půjčil Spongeho mikrák, on má dobrý. A že teď tu není. Tajně. Ne, tak jo, možná to udělám, ale teď ne. Ježiši, už zase nějaký kokot tu kašle. Když jste to neslyšeli, tak to neřešte. Já fakt už nevím, co říkat. A jen tak si tu lezu. Sakra. Chtěl jsem kácet stromy, jo, chtěl jsem kácet stromy. Co se dělám? Jo, tady mám ten crafting. Oh my god, já jsem takový kokot. Počkat, tak já si musím udělat vlastně styky, sakra. No, uděláme si tu novou sekiru nějakou. No, konečně můžeme to vykutat rychlejš. A kde je creeper, ne? Creeper. Tady je skině. Jo, to se hodí pro začátek. Potom se budou víc hodit, jo. Takže, super. Takže nakutám další dřevo. To mě ten Minecraft začal teď nějak hrozně bavit, takže se můžete těšit asi na více videí z Minecraftu. Jo, a ještě pokud mě neznáte, tak jsem natáčel na kanálu Dusekolopu. Vlastně pořád natáčím, ale už míň. Budu se spíš teď a to je můj kanál. Mám 4 hungry. Nesmím zase bojovat, tak kravina. No, já jdu teda pro další dřevo. To bych chtělo krávy na maso. Nebo aspoň prasata, ale tak já potřebuji žrádlo, pomoc. Já mám hlad. Doufám, že si sem někdy přivedu nějaký prasata. Někdy si určitě přivedu nějaký výrota. Slepice, ty se taky hoděj. A kam to vlastně vede?